Vítejte u nového videa. Mýtická stvoření jsou tématem, které je podle mě velmi zajímavé. Proto si lidé často ptají, zda některé z nich skutečně existovaly nebo ne. Dnes vám jich představím 10. Mimochodem, dejte mi v komentářích vědět, jestli věříte v mýtická stvoření a jestli si myslíte, že někdy existovala. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Cynocephalus nebo také šakal je mýtický tvor popisovaný jako člověk s hlavou psa. Jeho jméno doslova znamená psí hlava. Tento tvor je údajně bíložravec i masožravec. Příběhy o tomto tvorovi existují v různých kulturách, například ve starém Egyptě, Indii, Řecku, Číně a Evropě. Na rozdíl od jiných mýtických tvorů, kteří jsou někdy v různých kulturách popisováni odlišně, je cynocephal překvapivě vždy líčen stejně. Některé lidové pověsti dokonce tvrdí, že se venku skrývá celá rasa cynocephalů. Neexistují však proto žádné přesvědčivé důkazy. Další kolující legenda vypráví o muži jménem svatý Krištof z Líkie, který pomáhal pocestným překonávat nebezpečné řeky a který prý pocházel ze země obrů s psí hlavou. Číslo 9. Jerseyský ďábel je bájná bytost, která podle lidových pověstí sídlila v okolí jižního New Jersey a Filadelfie. Podle legendy připomíná klokana, který chodí po dvou nohách, má hlavu podobnou koňské nebo kozí, křídla připomínající netopíra, rohy, ruce s malými drápy, kopita a ocas. O tomto tvorovi koluje několik pověstí. Jedna z legend říká, že v 19. století žila v Pine Barrens v New Jersey žena jménem Jane. Měla 12 dětí a když se dozvěděla, že je po 13. těhotná, ze zoufalství své vlastní dítě proklela a řekla, že to bude ďábel. Porodila však normální dítě, ale to se pak proměnilo v bestii. V roce 1909 několik novin zveřejnilo, že lidé měli stovky setkání s jerseyským ďáblem. Jeden z očitých svědků dokonce vyprávěl o tom, že ho napadla neidentifikovatelná bytost. Číslo 8. Podle starověké mytologie je rok největší pták, který kdy na zemi existoval. Byl tak velký, že dokázal svým stínem zakrýt zemi a rozmachem křídel vytvářet větry podobné cyklónům. Podle mýtů se podobá orlu, ale je mnohem větší a silnější. Věřilo se, že rok měl střežit tajné poklady. Jeho křídla byla prý široká až 15 metrů a čas od času sbíral a jedl sluňata. Také sbíral lidi a nosil je do svého hnízda pro svá mláďata. Rok se objevuje v mnoha arabských pohádkách a námořnických příbězích. Ale i největší středověký muslimský cestovatel Ibn Battuta tvrdil, že se při jedné ze svých plaveb setkal s obrovským tvorem vznášejícím se nad čínskými moři. Slavná arabská sbírka příběhů Tisíc a jedna noc také vypráví o setkání Abd al-Rahmana a Sindibáda mořeplavce s rokem. Číslo 7. Upíři jsou pravděpodobně nejklasičtější mezi mýtickými tvory. A ještě populárnější se staly po vydání slavného romanu Brema Stokera s názvem Drákula. Ale i předtím upíři děsili lidi po celém světě. Na některých místech v Evropě mají upíři jiná jména. Například v Albánii se jim říká Štríglové. V Řecku se upírům říká Vrykolakas, kde loví v noci, protože sluneční světlo je oslabuje. Jejich nejkrutější vlastností však je, že se krví svých obětí živí pomocí špičatých tesáků. Během morové epidemie byla většina lidí, kteří onemocněli a nepřežili, považována za oběti upírů, protože krváceli v důsledku nemoci. Přestože upíři zřejmě žili již před stovkami let, překvapilo by vás, že skuteční upíři stále žijí mezi námi. Ale ne tak, jak se vypráví v příbězích. Ve skutečnosti existují komunity, které se za upíry označují a snaží se žít z krve. Číslo 6. Bunyip je tvor z australské mytologie. Bunyip prý číhal v bažinách, potocích, říčních korytech a vodních dírách a je popisován jako tvor s tváří jako pes, hlavou jako krokodýl, ocasem jako kůň, kly jako mrož a zobákem jako kachna. Jeho jméno pochází z jazyka Wemba Wemba a znamená zlý duch. Příběhy o Bunyipovi se často vyprávějí dětem, aby se vyhnuli vodám a podobným bažinám, kde se prý tento tvor ukrývá. Věří se také, že mají nadpřirozené schopnosti, například ovládají hladinu vody, ochromují oběti svým řevem a ovlivňují lidi, aby se stali jejich otroky. V letech 1840 až 1850 byla pozorování Bunyipů hlášena ve Viktorii, Novém Jižním Walesu a Jižní Austrálii. Vědci se však domnívají, že Bunyipové museli být tvorové z dob, kdy se Austrálii potulovala extrémně velká zvířata. Číslo 5. Kentauři jsou bytosti z řecké mytologie, které jsou zobrazovány jako napůl člověk a napůl kůň. Jejich hlava až potrubě lidská, zatímco zbytek je kůň. Podle mytologie se kentauři zrodili ze vztahu kentaura a héry. Kentauři pak obývali husté lesy Tesálie. Vyobrazení kentaurů jsou běžná v řeckém sochařství a dalších dílech. Ačkoliv nikdy nebylo prokázáno, že kentauři existovali, zdá se, že Řekové tomu věřili. Jiní však tvrdí, že pokud tomu tak bylo, byly to pravděpodobně divocí koně. Možná jste také slyšeli o Herkulovi, známém také jako Diův syn.
V řecké mytologii se říká, že jednou zabil kentaura. Věříte, že kentauři existovali? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 4. Chupacabra je podobná upírům, protože také saje krev ze svých obětí. Její jméno pochází ze dvou španělských slov chupar a cabra, které znamenají sát a koza. O chupacabrách koluje několik příběhů, ale většina lidí tvrdí, že to nejspíš byly malí medvědi nebo psy. Chupacabry byly poprvé zaznamenány v Portoriku v roce 1995, kdy nevysvětlitelně zmizela hospodářská zvířata, jako jsou kozy a ovce. Někteří svědci tvrdili, že chupacabra mohla stát vzpřímeně a že vypadala jako klokan s červenýma očima. Jiní zase tvrdili, že to mohl být mimozemšťan. Po pozorování v Portoriku byla chupacabra pozorována také v jiných částech světa, například v Chile, Maine, v Rusku a na Filipínách. Číslo 3. Gobliny jsou mýtické bytosti popisované jako opak víl. Na rozdíl od víl, které jsou krásné a neškodné, jsou gobliny velmi protivní. Běžně jsou známi jako potížisté, ale není tomu tak ve všech kulturách. V anglické literatuře, kde se jim říká hobgoblin, jsou líčeni jako přátelská stvoření. Na pomezí Anglie a Skotska, kde jsou známi jako redcap goblin, se věří, že si barví klobouky na červeno lidskou krví. V japonských legendách, kde se jim říká tengu, mají goblini podobu starce a ptáka a jsou to zlá stvoření. V Koreji jsou však goblini, kterým se říká dokajeby, spíše přírodními bohy nebo duchy. Na otázku, zda goblini někdy skutečně existovaly, se často objevuje odpověď, že to snad byli trpaslíci ze středověku. Číslo 2. Banshee je další mýtická bytost, která se prý dokáže zjevovat v mnoha podobách. V irské legendě jsou Banshee považovány za bytosti, které křičí jako varování, že někdo zemře. V některých případech se Banshee může zjevovat jako žena s bledou tváří. Jindy je to stará žena oblečená v černém s červenýma očima. Historici tvrdí, že první příběh o Banshee pochází z 8. století, kdy existovala tradice, při které ženy zpívaly smuteční písně za zemřelé. Jako platbu přijímaly alkohol, který je proklel. Legenda také říká, že v každé rodině je Banshee, která varuje její členy, když má někdo zemřít. Číslo 1. Wendigové jsou Indiány ve Spojených státech a Kanadě popisováni jako obři mnohonásobně větší než lidé. Wendigové se živí masem svých obětí. Wendigo je pravděpodobně jedním z nejznámějších mýtických tvorů, který jsou také použiti v mnoha filmech. Jsou to zlí duchové, kteří jsou obvykle spojováni se zimou, chladem a hladem. Někteří lidé věří, že skutečně existují a skrývají se někde v hlubokých lesích. V důsledku toho se na internetu objevilo několik videí, ve kterých slyšíme takzvané Wendigo křičet. Podle legend lze poznat, že je Wendigo na blízku, když je ve vzduchu cítíte nepříjemný zápach a najednou cítíte zimu. Co si myslíte? Mohly nebo mohou ještě stále existovat některé bájné bytosti? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.